Sám tomu moc nevěřím, ale je tu další cocka. Zdravím všichni, moje jméno je Jogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další cocko s tím, že ne vždy se daří, dámy a pánové, já už tohle točím po druhý. Já už jsem, samozřejmě tohle video se týká updateu, týká se to tadyhle z té vesničky. Já když jsem to točil poprvý, tak jsem tu vesničku úplně zakládal, úplně poprvý jsem připlul a ty věci kolem toho, ale vím, že vy už jste to všichni stejně u kohokoliv jste to už určitě viděli. Takže myslím si, že ty začátky tady ani pouštět nemusím, možná vám tam teďka něco běží, to si ještě nejsem jistý, jak to prostříhám. Ale když se na to podíváme takhle momentálně, tak už to mám samozřejmě rozjetý. Nějak jsem se tady trošku připravil na to video, po všem si ještě povíme. Tadyhle se beru, tyhle ty věci, to se mi líbí. V novém updateu, po updateu přibylo to, že když ťuknete na jednu z věcí, na jeden z šesti elixir kolektorů, nebo kolik jich tady já mám, mám pocit, že teďka ze sedmi nově, nebo z šesti, tak se seberou všechny to stejný u tady u Goldmineu, tady u Dark Elixir Drillu a tak. Jenom rychle ve vteřince zavítáme do news, protože vy to všichni stejně znáte. Jsou tady teda úplně nový svět, s tím, že se tam jakože přepluje, že tam přeplujete po moři, OK. Jsou tam nový trupy, přesně velká většina z těch trupů, mám pocit, že velká většina z těch trupů už ve hře jsou, normálně v cocku, akorát, že mají nějaký speciální schopnosti, jsou trošku pozměněný. Pak je tady novej hero, novej hrdina, ten je taky v té temné vesničce, to je tady ten s tím kladivem, jak tam teďka buší a jak tam jsou ty blesky zrovna teďka. Samozřejmě nový budovy, je tam úplně prostě kompletně hustě nově udělaný, ve všem si ještě povíme. A nějaký balancingy a to už prdíme. Tak, přecházíme teda tady do téhle vesničky. Lidi určitě taky neuvěří, ale napíšu ať pozdraví do videa. Tak, kapslok mám sám od sebe zapnutý, aspoň to bude líp vidět. Tak, v nový vesničce, dámy a pánové, je to hodně, hodně zajímavý. Mám takovouhle zvláštní bejsku, sám jsem si ji postavil, funguje docela dobře. Na to, že jsem si ji postavil já úplně jen tak jako z fláku. Když se na to tak podíváme, třeba jedna z věcí, která mě hodně překvapila, je, že zdi se normálně pohybují po pěti, ok, máte takovýhle pět zdí dohromady a není to tak, že byste upgradeovali po jedný zdi, ale upgradeujete vždycky po pěti. Mně se to upřímně dost líbí tohle, je to dobře vymyšlený, ale při stavbě se s tím sakra hodně špatně manipuluje, to je jediný mínus, jinak si úplně plně souhlasím, je to dobře udělaný. Samozřejmě nový budovy, je tady třeba tady ten Crusher, což je věc, která jako už to odhadnete jenom, když vidíte ten obrázek. Je to věc, když pod to půjdou nějaký trupy, který chodí po zemi, takže se tomu říká, jak ono se tomu říká, těmhle těm trupům, já si to musím přečíst, počkejte. Já to zjistím, ok, tady jdeme do Barexu. Je to, jo, ground, když nějaká ground trupa, pozemní trupa přijde k tomu, se to přiblíží do takovýhle vzdálenosti, tak to začne takhle mačkat a to má to hroznou sílu, ok, pak kanony, tady dva, to znáte. Air Defense, tak to je tady takový Firecrackers, je to takový, že jo, furt je to na ten styl, je to vlastně skoro to stejný. Archer Towerku nemusím vysvětlovat, Tesla taky, to je úplně to stejný. Potom jsou tady nový miny, push trapky, spring trapky znáte. Kempy, je to tady trošku nově zařízený, na každý kemp připadá, pro příklad, 6 archerek. Já rovnou tady takhle, ok, já tady otevřu Darbarax, na každý kemp tady připadá 6 archerek, nebo 6 barbarů, nebo 2 giantí, nebo 4 tadyhle ty minioni, beta minioni, je to jako zvláštní, jo, tady dál nevím, protože jako to ještě sám nemám, ještě furt to nejsem tak dobrý, nerašuju to, tady se snažím maxnout všechno, takže mám builder holku na trojce, to má zase představovat, tam holku znáte, víte. Tak to se tady snažím takhle nějak tak vymaxit, aby to nějak taky fungovalo, bylo. Pak je tady, že jo, laborka, tady ty trupy můžete upgradeovat. Líbí se mi, že je to takový zjednodušený, ok, upřímně, můžete mi napsat váš názor na tohle, ale já si myslím, že normální cocko už je sakra přeplácený. Ta uhlonidácka úplně všechno zbořila, od té doby jsem vlastně přestal nějak tak hrát hru, tuhle stu. Od té doby, co přidali ta uhlonidácku, tak už prostě ta hra byla konec prostě. Ta hra byla hrozně přeplácená, hrozně moc věcí tam je. Udělat jeden normální útok je strašně složitý, protože je tam toho moc, ok. Je to přehnaný, ale tady to je všechno takový jednoduchý, takový, že si můžete etek líp promyslet, útočíte tady se strašně malým množstvím trupů.
všechno uvidíte. Samozřejmě začal jsem s tím, že tady je všude takhle kolem bordel, to si musíte taky vysekat, je to takový opravdu na ten stejný styl toho normálního kleška, který vy všichni znáte z minulosti. Mám nějaký gemy, mám nějaký zdroje, tady na tom není toho moc. S tím, že jsou tady, je to strašně zvláštně udělaný, když jdete etek, samozřejmě bojujete o pohárky, ale místo toho, abyste sbírali loot, že třeba tady zničíte storičku, jo, tamhle zničíte dole někde minu a kolektor, tak za toho loot nedostáváte, dostáváte loot za eteky. Jsou to takovýhle verze z battle, rewardy. Je tady takový nový vlastně i herní mod, je to head to head, což znamená jako, že to je úplně v tu chvíli, že v tu chvíli proti sobě dva hráči útočí, je to úplně na ten způsob jako royalko, jako prostě jakákoliv head to head hra. Já nevím, jak bych to tady popsal, moc mi to nejde, jak tak zjišťuju. Jde teda o to, že já zaútočím, navzájem na sebe zaútočíme, není to tak, že já bych se mohl koukat, jak on útočí, nebo on by se mohl koukat, jak já na ně útočím, a nebo že bychom to nějak ještě bránili, že bych mu tam já posílal do toho jeho útoku trupy, to vůbec ne, prostě já zaútočím, skončím, podívám se potom, jestli ještě on útočí, on třeba taky doútočí, a pak ten, kdo bude mít víc hvězd, nebo případně se tady i hraje na procenta, jestli máte oba, se sundáte na jednu hvězdu, tak se pak řeší procenta, jestli se oba sundáte na 3 hvězdy a je to teda stejný, je to teda remíza, tak se nedostanete žádnou odměnu, ale když vyhrajete, tak při jedné výhře, tady máte dole ty 3 sekerky, OK, tak to má představovat výhry, jak vidíte, v tuhle chvíli jsem si to připravil tak, abych měl 2 výhry ze 3, protože půjdu pro tu třetí výhru si dneska budu snažit. Za regulární výhru dostanete 60, v té mojí aréně, vy to máte samozřejmě jinak, v té mojí aréně dostanu 50 000 goldů a 50 000 těch elíků. A když dám tu třetí výhru, o což teďka budu bojovat, to je třetí a poslední, tak budu bojovat o 70 000 goldů a 70 000 elíků. Je to strašně zajímavý, baví mě to. Jdu teda najít svého protivníka, zkusím ho zničit a musím říct... Zrovna teď, mimochodem, můžete si takhle prohlídnout vesnici a v tu chvíli, ještě když koukáte na vesnici, se můžete měnit vaše trupy. Takže si můžete říct, OK, tady ten týpek zrovna upgradeuje tamhle tu air defense, ty firecrackers, takhle na něj půjdu vzduchem, což v tomhle případě bohužel není pravda. Dámy a pánové, tuhle budovu, nějak tak tuším, co ta budova představuje, co to je, jak to funguje, ale proti téhle budově jsem se ještě nesetkal. Já vlastně o ní vůbec nic nevím. Takže tenhle útok projedu úplně. Úplně totálně. To je prostě konec. Zkusím to teda takhle, mám tady 4 gianty, šup. Jděte do toho, mám tady archerky. S tím, že gianti tady mají, jak jsem říkal, každá ta trupa má nějakou tu svoji schopnost. Gianti mají schopnost tu, že při první jejich ráně, ať je to zeď, ať je to defense, ať je to vlastně nic jiného to být nemůže, vždycky jsou zaměřený na ty kanony a takhle, a když to sundají, tak až pak jdou na normální baráčky, tak ta jejich první rána dává 250% damage, než kterou by dali normálně. A třeba ty archerky, tak ty asi první 3 vteřiny nebo 4 vteřiny, nejsem si jistý jak dlouho, tak jsou neviditelný, takže vy to můžete posadit na tu třeba nejvíc nebezpečnou budovu v tu chvíli a ona vás nevidí, ta budova, ok, je to strašně zajímavý. Barbaři, tak ty tady mají třeba tu schopnost, že když je pošlete, prosím znič to, yes, hraje se tady na procenta, každá budova je dobrá, ok. Třeba ty barbaři, tak ty zase při vysazení prvních 5 sekund jsou pod rage, dávají fakt dobrou damage. Potom, jak jsem říkal, tak moje poslední trupa, kterou v tuhle chvíli mám, o ničem jiném tady mluvit ani nějak tak nebudu, tak mám ty miniony, beta miniony, a ty zase mají schopnost tu, že do prdele, na dálku, tak oni dávají při prvních pár ránách, dokážu útočit na obrovskou vzdálenost. Přehrajeme si etek, zajímá mě, jak on mě zničil, takhle se vždycky podívám, řeknu si, co bych v té svojí base měl zlepšit. Tady můžete vidět, že tady ten týpek je na tom úplně jinak než já, on má i ty levely úplně jiný, takže... Tady vidíte, že se aktivovala Tesla. On jel fakt dobře na ty procenta, tady mi toho až tak neublížil, jo. Já tady mám všechno ochráněné, si tady chráním tu svoji townholku, nebo builderholku, protože tady přece jenom, když dostanete hvězdu, tak už i v tu chvíli je to hodně nebezpečný oproti normálnímu cocku. Jako ubránil jsem to v pohodě, ale on opravdu chytře, hodně chytře jel na procenta. Povedlo se mu to. Vyhrál, dobrý. Jdu to zkusit dál, tady jsem se poprvé setkal i s tím novým baráčkem, takže jak jste viděli, tak to pro mě bylo nový neznámý, takže teďka už to snad půjde líp. Tadyhle ta bejska je mnohem jednodušší. Tady už nějak tak vím, co od toho můžu očekávat z části.
Podívejte se na to, promyslíme si to. Jak jsem vám říkal, archerky mají prvních pár vteřin neviditelnost. Ani trapky je nevidí, nic prostě jim neublíží. Když bych chtěl poslat Gianty, abych zničil tadyhle ten... ten... šmaštírovač. Chápete, já jsem vám o tom říkal. Tak on by těm Giantům strašně ublížil, proto já na to půjdu chytře. Jako první vysadím ty archerky, které jsou neviditelný. Zničím tady těma archerkama tady ten věc. A až teďka do Gianty, kteří se krásně zaměří... Ups. Kteří se takhle krásně zaměří, jak vidíte, všechna ta defense se na ně zaměřila. Archerky tady pomůžou krásně ze zádu. Tadyhle ten double cannon, ten je strašně silný. OK, to je hrozně nebezpečný proti těm trupům. A už vyjela i Tesla, vypadá to, že tahle bitva velmi rychle skončí, dámy a pánové. Pokud ty archerky rychle něco neudělají. Velmi rychle. Což vidím, že ne. Ne, počkej, pojďte holky moje. Další prohra. Neumím to. Já i v normálním cocku jsem strašně noob. Tady můžete vidět, že... Ještě tomu není konec. OK, on tady může bojovat o úplně procenta, mohl mi tady dát třeba teďka 10%, ale... Gamnem to jdem dál. Jdem dál prostě, OK. Další velmi zajímavá bejska. Tady bych to zkusil poprvé s duchem, takže si tady vyměníme. Jednoho Gianta určitě nechám na distract, tady třeba ty Archer Towerky, to je důležitý. Takže zkusíme to takhle, distractneme tady Archer Towerku, protože to je zase jedna z mála věcí, která dokáže ublížit těm minionům. A až tak to nebudu hrát na procenta, prostě to rushnu, OK, jdem to zkusit. Tak, jedem bomby. No do prdele, aj Tesla tam je. Jak vidíte, tak... Mě je normálně smutno teďka. Já... Teďka normálně netočil jsem, jo, a všechno mi šlo, dostal jsem se na těch, jak jste viděli, měl jsem to připravený na 900-700 pohárech, s tím, že jako ve videu dám tu tisícovku, bude to takový slavnostní, s tím, že na tisícovce už jsem byl, můžete si to pak rozkliknout i mě na profilu, pokud si to chcete uvěřit. A jo, zapnu video, ne, prostě dává mi to takovýhle hráč, ještě samozřejmě já se dokazím, já to hraju blbě, já to vím, ale tohle mě fakt jako úplně radost nedělá. Podíváme se, jestli můžu něco postavit, sám v tom moc přehled nemám, nemůžu. 12% porazí úplně na 100%, to prostě nejde neporazit tohle, to je úplně tak strašně špatný attack, ty vole, už si to chci odťuknout, šup. Jo, jediná taky nevýhoda tady těch bitev je, že musíte čekat na toho oponenta, který to může aj trolit, může takhle čekat a do poslední vteřinky až pak tam vysadí něco třeba na poslední zbývající budovu. Jo, je to takový, je to zdlouhavý v tomhle tom. To je asi takový jediný minus, jinak se mi tohle hrozně líbí a musím říct, že mě to baví. Cocko jsem si zase stáhl do mobilu a zase to prostě hraju aktivně a fakt mě to baví, pokud chcete přijít, můžete přijít do mýho klanu, že jo, co jste dneska YouTube, se všichni znáte, a co tady ten dělá? Chlape, jaký seš level v regulárním cocku? 81, tamhle 8, tady seš nějaká, No jako prohraju to, je jasný, ale co on tam dělá? Ježíši Kriste. 50% zničil, dobrý no, to už mi stačí, už v tuhle chvíli vím, že už jsem to prohrál, proč nemůžu útočit dál, že jo, proč se tam někam neuloží, další věc, co mě hrozně mrzí, neexistuje tady nic jako defense lock nebo attack lock, takže neuvidíte, jestli nemůžete si pustit ty starý replay z té vaší basky, to mě upřímně zajímalo, proč to takhle nemají udělaný, ale Ježíši Kriste, tomu to trvalo 18 archerek debilních, jsem úplně naštvaný, ale fakt jakože hodně. Zase to rushnem, tentokrát to zkusíme jiným způsobem, zase půjdem vzduchem, že jo, prvně zničíme tadyhle tu věc a teďka pojedem tvrdě na procenta, dámy a pánové, teďka pojedem tvrdě na procenta, jedem. Tak, tady už něco rozhodně udělám, jak říkám, každý procento je dobrý, já tady nemusím vlastně ani dát, já mám docela dobrou bejsku si myslím, OK, já nemusím dávat úplně tady ty týpky na 100%, protože většinou moc nenajde, opravdu je výjimka, když mě někdo mojí bejsku sundá na nějaký velký procent a tady ten týpek, tady tomu týpkovi jde tamhle holka dolů. Prosím. Jest, tam to se zaměřilo blbě, je dobrý. Jest, je to tam, dámy a pánové, dvě hvězdy, to už neporazí prostě. Tohle to už bych nazval výhrou, dopředu. Věřím si, hodně si věřím.
tak rychle. Ta, jak jsem říkal, každý procent to OK, ale tady ten by stejně chcípl, pak bych dlouho čekal na tom, než by mi to ukázalo, že jsem prohrál. Vidíte, výhra, moje třetí výhra, jak vidíte, free win bonus awarded, tady dole se to píše, takže jsem... A tady vidíte zase, jak je to fair, jo? Tady jsem dostal, teď jsem tady útočil proti týpkovi, který byl teda rushnutej. A jak vidíte, byl o Town Hall vejš, protože už mohl tady toho zvláštního, prazvláštního bombera. Chci ho vidět v akci, ještě jsem neviděl s ním nikoho útočit. Jsem fakt napjatý, jak to funguje. Premiéra moje, jo? Tak, poslal Barbara. Nevím, co tím zkoušel, asi teda aktivoval. A tady jdou bombři. Pane bože, ty jsou hustý. Oni jdou po zdech, to je jasný. To je brutální, ono to hituje samozřejmě i budovy, to mají tak dobrou splash damage tyjo, tyhle borci. Ty vole, tak ty jsou drsný, zajímá mě i jejich životy, jak jsou asi vysoký tyjo. Oh shit, ty dávají fakt hrozně vysokou damage. Ty se vám o ty zdi opravdu postarají za pár vteřin. Ale životy jsou úplně nic, jo, kdyby se ten kanon nezaměřil, tak by to bylo horší, ale... Jejich životy jsou opravdu o ničem. Takže první výhra, jak vidíte, získali jsme ten nejvyšší loot, takže už tady něco aj mám. Něco můžu asi upgradeovat, že jo. Něco bych dal do laborky. Něco bych upgradenul za ty goldy. Mám 90 000 goldů, což znamená, že... Upgradeoval jsem kanony na trojku, to už mám... Takže kanony mám tady oba na trojce, ty už mám na max. Firecrackers mám na dvojce, ty ještě nemám na max, to už jsem teda myslel, že mám. Crushera nemám na maxu, vůbec ne. Storage mám na maxu v obě, protože jsou na jednu teda, aha, tyjo, koukám, že fakt mě to ještě čeká hodně, ale něco si chci, že jo, nechat aj na příštího, do příštího videa. Upgradeneme třeba tu Archer Towerku, ten double cannon se teďka až tak ani moc nevyplatí, ono to nepřidá tolik jako třeba tý Archer Towerce, takže 60 000 goldů do Archer Towerky, mám 100 000 eliků, tak za to třeba dáme, jsou to doufám eliky, já vůbec nevím jako. Jo, budem tomu říkat elik, snad to je elik, je to takový hranatější elik, ale doufám, že to je elik. Upgradenu za to archerky nebo barbary. Obojím to něco přidává, no, ale tak s čím víc útočím. Dnešním videu jsem víc používal ty archerky, ale barbary používám taky docela dost. Dáme ty archerky, dáme to dražší. Dám si s tím, že si chci dát ještě jeden etek, abych vám ukázal aspoň ty barbary, jak fungujou, prostě i když prohraju, mě je to jedno, já vám prostě chci ukázat, jak to tady funguje. Tyjo, ta clock towerka je hustá, to je zase věc, která, když ji opravíte, ona je tady takhle někde v rohu zničená, tady u těchhle stromů takhle, tak když ji opravíte, tak vypadá takhle a snižuje dobu upgradeů u všeho. Je to jako, má to na způsob ten čas. Na způsobu času to má takhle fungovat zvláštně. Já si vezmu teda do jednoho ty barbary, abych vám je ukázal. Jak jsem říkal, jsou teda pod tím ragem. Takže dávají fakt jakože hodně brutální damage. Jak vidíte, tak jsem tady získal nějaký procenta, už jenom na tomhle. Jak to tady zničit teďka? Teďka to tady, asi bych to takhle jenom obklopil. Podívejte se, takhle funguje ta jejich abilitka, oni vystřelí takhle z dálky. Tam naflušou ty hovňáska. A takhle se pak vrhnou na ty budovy, jo. Oni mají opravdu dost dobrou damage. Jako jo, je to takovej radioaktivní, je to prostě minion z toho, z Černobylu. Takhle bych to pojmenoval. S tím, že tohle je poslední etek, hrozně mě zajímá váš názor na tuhle sérii. Jestli to zase má cenu, protože jsem si jistý, že hrozně moc lidí se teďka díky tomu updateu vrátilo ke hře. Takže mi napište, jestli hrajete Cocko, jestli chcete videa z Cocka, protože ještě furt teďka mi pochopitelně chodí komentáře, že chcete vidět Cocko. Takže pro další díl 1500, 2000 lajků, aspoň minulost to tam zbořili úplně neskutečně. Takže lajkněte tohle video. Ty král, tak teď jsem šel na 3, tak to si pustíme takhle do konce. Napište mi komentář, co si myslíte o této sérii, já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně, lajkujte, odebírejte a já vám tady nechám puštěný ještě ten etek a pak tam už naskočí intro a vypne se to. Já se teda s váma loučím, díky, že jste se koukali. Možná vám přijde, že jsem nebyl veselý, byl jsem veselý, rozhodně to bylo lepší než na první pokus, protože jak jsem říkal, tak jsem točil na podruhý tohle z toho. To byl extrém, jak jsem točil na poprvé. To bylo úplně nekoukatelné. Čau.